A samozřejmě jediný argument, který přednese, že tady bylo Rakousko-Uhersko 300 let. Dneska je to blbý říkat protistátní živelnu, tak jsme vytvořili pojem alternativní médium, že nebo konspirátor. Že jo? Já jsem hrdý na to, že jsem vlastenec a budu vždycky vlastenec a mě úplně jedno, co si kdo o tom myslí. Základem lidského bytí, bych až jako řekl, průměrného člověka je, že jako jenom kopíruje vzorce chování od ostatních. Peking je mnohem schopnější než Brusel, to si zase jako nenamlouvejme, jo. No. Já jsem tak rád, že to jako děláte, to, co děláte. Já v práci nemůžu říkat, co si myslím, a já, aspoň, že vy teda to máte tu odvahu.